Ahoj, tady Rajneesh, já vás vítám u Splashe, což je věštba z Inkoustu. Já si tady už Inkoust naleju do své nádobky. Je to směs Inkoustu a magických olejů. A podíváme se na to, co tu budeme mít za poselství. Tak. Mrkneme na to. Tak jak pracuji s tímto inkoustem, tak tím víc je omamná jeho vůně. Jakože tolik magických olejů je už do něj nalito a já ten magický olej skladuju právě v té skleničce a je to obrovská síla. To, co tady teď můžete vidět, je takový tvor, který mi hodně připomíná jednu kartu z karet duše. Já si je mám tady po ruce, takže se na ní podíváme. Možná mi dáte za pravdu. Je to takové stočené stvoření. Tak se na to mrkneme. Jenom ho najdu. Možná do té doby nám v oleji zase to stočené stvoření se přetvoří do něčeho jiného. Jednak je tady toto stočené stvoření, ale měl jsem na mysli jiné. Zdá se, že to bude poslední karta. To je tak vždycky, když člověk něco hledá v balíčku karet. Pak je tady tato karta. A pak je to tato. A ještě tato. Možná jsme si je měli vytáhnout všechny čtyři, asi to taky nebude náhoda. Ale jak je už vidět, tak to stvoření se nám tady oddělilo od svého ocásku, takže tu dochází k nějakému rozvolnění. V prvé řadě tady máme tedy toto stvoření, pak by mohlo být následováno tím rozvolněním a pak tady máme rozvolnění v podobě vztahu. Nevím, proč chodí mi říct, že pod těmito dvěma kartami vnímám hodně jako uvolnění z vlivu minulosti, z vlivu minulých životů. Že tady jsem byl nějakým způsobem zacyklený v tom svém životě. Ale tak, jak můžeme vidět tady, že se to stvoření odtrhlo od toho svého ocásku, od té své minulosti, tak se to rozvolnilo. A může to dočasně způsobovat takovou závrať z toho, že tyjo, teď se dějou takové změny. Ale já tady u toho stvoření vidím takový úsměv, který je sice kyselý, ale necítím tu kyselost jako z vnitřního postoje. Spíš je to taková kyselost, kterou vidíme na obličeji druhého člověka, když je unavený, jo? Když se snaží o to být příjemný, když se snaží být usměvavý, ale vlastně je jenom unavený a nedokáže dát do toho svého vyzařování vnějšího to, co cítí uvnitř. Jo? Že vlastně cítí úlevu, cítí radost, ale je tak unavený, že vlastně nedokáže tu, řekněme, radost přenést na venek. A co se týká toho vztahu, tak pak je tady poselství i pro ty, kteří jsou ve vztahu, že tady může být rozvolnění toho vztahu, kdy se povolí kšandy mezi těma dvěma. Tady jsou ty kšandy jako úplně přitažený k sobě a teď ty dva jako kdyby si dovolili v tom vztahu být zcela volně jako prádlo ložené v pračce, když se pere. Jo? Že vlastně tady jako kdyby byli sešpendlení a tady kolem sebe mohou lítat jenom tak v nějakém opojném pocitu. Neznamená to, že se musí rozejít, ale může tam být třeba, že si najednou uvědomí, že potřebují víc osobní svobody pro ten život, že potřebují
mít svoje koníčky, svoje přátelé a pak potřebují čas vzájemně pro sebe. Ale není to takové to, jsme spolu, ale dokáží se v podstatě takhle jakoby v tom vztahu pohybovat. No, já si tady vezmu nějaký magický olej, musím. Protože jsme mluvili o minulých životech, tak tadyhle mám oleje grožňanského mystéria. Malá velký, to se sem hodí. Malá velký, já se to tady možná i najdu v kartách grožňanského mystéria. Tady máme pro změnu těch karet 100. Ale cítím, že to mám najít. Malá velký. Má velký, tak kde pak vás máme? Tady máme sourozence, což není ten případ. Ale cítím, že to je třeba právě tahle energie. Teď mě napadlo, že můžu projít celý balíček a úplně je přehlídnout. Že i to se může stát. Nevím proč, chodí mi tady karmický uzel kouzla, jakože to je ta energie, která pomáhá rozvolnit ten vztah. No vidíte to, jasno, no, malá velký. Tak. A ještě mi chodí, a teď mi dejte chvilinku. Já si tady vezmu k sobě skripta. Jenom si přečteme, co jsou vlastně klíčová slova. Jo? Třeba u toho malá velký. Aby jsme získali trošičku přehled, když se to teda týká ten vhled minulých životů. Co ti udělá, když přijmeš svou vinu? Vina a trest, přijetí odpovědnosti, stud. Malá velký dává příležitost významně ozdravit celou situaci, kterou člověk řeší. Došlo k zaléčení na hluboké úrovni a nyní přichází fáze ozdravění, odpoutání od nemoci. Nemůžu něčeho dosáhnout, nemůžu něco změnit. Sourozenci, tak se mrkneme ještě na ně. To je jako kdyby výchozí bod. Neoddělitelnost, spojení, víra, vědomí lásky a dostatek. A tam u těch sourozenců je pocit, že vlastně každý sám neznamenáme nic a možná právě proto musí jít ten vztah dotáhat z té fáze, jo, kdy každý znamená něco. A tohle to je ta změna, jo, kdy k tomu dojde, k tomu uvědomění. A ta hybná síla, která to mění, jsou kouzla. A to je okouzlení, maličkosti, romantika, rozvoj. Jo, takže tento symbol vlastně reprezentuje celou řadu kouzel, které můžeme využít ke změně. A je to také naše ochota zase vidět, jo, ta kouzla v našem životě. Takže já cítím jako velmi osvobozující tuhle tu věštbu, že vlastně nám dává ta křídla, abychom mohli vlastně nějakým způsobem znovu vzletět. No a já jenom symbolicky ještě vyleju trošku toho oleje do inkoustu. Podíváme se, co se nám tu zobrazilo. Tak, a z toho původního tvaru my tady tenhle ten kousek připomíná velrybu. Připomíná, neříkám, že ta skvrna zobrazuje tu velrybu, spíš vnímám tu energii té skvrny, že je taková sklidnělá, že tam je hodně vnitřní moudrosti, že tam není úpěnlivá snaha, aby druzí něco pochopili, ale mohou ke mně přijít a mohou se mě dotázat a já můžu sdělit, co vlastně vím. Je to vlastně symbol takového velkého kosmického vědění. A tyhle ty dvě postavy v té tyrkysové barvě mi k tomu taky jako odkazují. Možná, že i to rozvolnění pomůže k tomu, aby každý z nich sesbíral nějaké zkušenosti
a aby znovu ten vztah byli schopni oba nějakým způsobem oživit, nechci říct obnovit, ale oživit, přinést tam něco nového. Tak jo, to byla věštba z Inkoustu, dneska doplněná o karty a budu se těšit příště. Pa, pa. A tu se vzal, kde se vzal, obrovský drak Pomfián. Místo ohně chrlil mráz. Lochype, svinul kolem ní svůj ocas. Když jsi ji nechtěl, neměl jsi si brát, vykřikl na Luciána. Ten však stál jak přimražený k zemi, nevěděl, která bije. Ale já si ji nebral. Nože! No,